vím, beru si totiž bohatou nevěstu. Přiběh zítra. Čau, Franto, tristem. Vítám tě, ženichu. U nás, v Lojzově Lhotě. Dobrý den, paní Jáchnová, jsem rád, že vás zase vidím. Tak co boty, vezeš, vezeš. To víš, naše děcka nemají žádný pořádný boty na svatbu. Přece nemůžou jít na občan v holinkách. Vezu pro všechny. Za to ti musím dát, lobanec. Tak se u nás na vsi říká políbení, víš? No mohla bych ti dát obyčejnou pusu. Ale lobanec. Ten bude lepší. Ha ha ha!
ty jsi strýček ženicha? Já jsem úředník. A tak to dostaneš, lápane. A budeme si týkat, říkej mi, Kláro. Já jsem Bobán. Můžeš mi říkat, Veriku. Už mi neutečeš. Mužníku. Jen co se ožením, všechno okamžitě zaplatím. Tak mi dej aspoň zálohu, nebo běžím rovnou na policajty. Vidři ruku! Co to znamená, kousku? To je takový prastarý brněnský zvyk. Ženich je do hranice vehnán svatebním průvodem. A už jako své nastávající nikdy nemohl utéci. No a co s tou potom rozdává milodami? A kdyby bylo vidět, že jde o zámožné ženicha. Buď výjavka zmys. Nalejte trochu kuřílka z mizu do vaničky a v roztopu si namočte nohy. Po chvíli vyplavou kuřílka na hladinu. Vyrobeno v Číně. Kuřílka z mizu je také dobrým dělidlem. No, uvidíme. Nám se hovaš, Helik, nám se hovaš. Dá se? Já budu mít kluby jak Alastr. Oj, zpevaní si, co plave. To se nelekejte. Paní Klára je třikrát rozvedená. A
Co mám já? Já mám klobou. Ona má klobou a my máme nový boty. No moment, to jsou boty z našeho krámu. Kdo to zaplatí? To přece já. A teď už váš všechny zvuk konečně na svadební hostinu. A pak? A pak?